Johnnyho Deppa jsme nedělali. Já nevím, jestli jste to poslouchali. Počkej, tak to musí nalejit, nebo to pak můžem říct. Nalejme si Megapint. To byla hrozná prdel, kde jsme to byli? Na jsme Šumavě. Byli... Ne. Na Šumavě. A ty jsi tam byl, to jsme ne. byli v Plzni. V Plzni, u Da Pietra. A byli jsme na obědě i s Výzdalem. To byl mimořádný večírek. To bylo dobrý. A tam Tomáš, ty jsi to neviděl. Já jsem to vůbec nesledoval. Já se přiznám. Já jsem měl ten, co to bylo, červen, květen, nebo někdy to bylo, ten soudní proces s tou Amber a Johnnym. Od Dubna už dokonce, tak já jsem měl takovou trošku lehkou úchylku, protože nějak guilty, jako... Guilty pleasure. Guilty pleasure, já jsem prostě při práci poslouchal videa, nebo ty záběry. Ty si při sledování Amber, vole, trochu i pracoval v perspektivě. Já jsem sledoval soudní proces, takhle. A hrozně mě to bavilo. To byla neskutečná show, to bylo prostě fakt něco pro diváky. A bylo to fantastické. To bylo, a ty hlášky, které tam padaly. Přesně. A to, jak se to celý otočilo ve finále, to je jako, to je prostě jedna z nejkrásnějších příběhů, který tenhle rok napsal, co si budeme povídat. Jako dobře, Jaromír Soukup, to je jedna věc, ale prostě tohle je super. Hele, a jako ho očistili a Deník N, kámo, ten zas poplival. Ten jako o tom napsal takový článek. Vole, a to je nějaká ta levicová sračka, ne, ten Deník N? Ty vole. Já bych tomu asi víc neříkal. Hele, až bude off the record, tak tady mám velkou myšlenku. Já se přiznám, já jsem si kdysi předplácel a lituju toho, takže... Ty jsi předplácel Deník N, jo? Já jsem fanil v té investigativě. Na Twitteru jsi měl houbičku? Na začátku, ne, neměl. Kdo mi to vysvětloval, že houbička na Twitteru... Je levičák a ryba je pravičák. Ondra. Ale jako na začátku, když začínali, protože vím, jak fungovali na Slovensku, pak přišli sem, ten jejich podcast byl fajn, než se stočil jako hodně doleva. No a to byla už tak třetí epizoda. No, tak jako chvilku jsem si je připlásil. Co tam čety z Markse, jo, nebo? No, takže jako přiznávám se, každý můžem chybovat, i já jsem chyboval. Takže takto, ale kam jsme se chtěli, Johnny Depp, Amber. Ty vole, Megapint. Megapint, ale on tam hrál život, jako zase tam hrál jako další roli u toho soudu. Byl tam fantastický. Takže počkej, šlo o rozvod těch dvou manželů. O očištění. Ne, nešlo o rozvod. Tam Washington Post. Ne, já vám to řeknu, kuci, držte se. Já vám to vysvětlím. Prostě oni se rozvedli, tenkrát si to nepamatuju, protože prostě jsem to nějak nesledoval, nějak mě to nezajímalo. Já taky ne. Ale oni se prostě měli nějaký problémy, tak se rozvedli. Rozhodli se, že se rozvedou. Oni spolu byli krátce, asi rok a půl nebo jak dlouho. Rozvedli se, oni za to zaplatil neskutečný balík, asi nevím, jako x milionů dolarů. 3 triliardy dolarů. No, tak tolik ne, ale pár milionů dolarů jako za to, jo, protože oni spolu byli třeba rok a půl. On za tu dobu viděl třeba 25, taky z toho půlku poslal, jo? Nebo já nevím, viděl třeba 20, nebo taky půlku poslal. A asi OK, jo, nechali snad nějaký byt nebo co, nebo barák a něco takového, já už nevím, auto a tak. A všechno v pohodě. Asi dva roky na to, nebo takhle, to nebylo jakoby všechno v pohodě, ona, když se s ním chtěla rozvíst, tak šla na policii, aby udělala jako restraining order, aby on se k ní nemohl přiblížit na nějakou vzdálenost, okay. Na asi 50 nebo 100 metrů nebo kolika. A šla k tomu na tu policii a měla namalovaný, nebo tenkrát to vypadalo, že to je reálný, měla na tváři modřiny. Vypadalo to, jako že on jí běh, jo. Takže soudkyně hned jí dala, jako tohle jí potvrdila, takže on se k ní ani nesměl přiblížit. Nakonec se domluvili, vyrovnali se, dokonce prej měli podepsaný nějakou smlouvu, že ona o tom už dál nebude mluvit. Na druhou stranu už to bylo samozřejmě pozdě, protože všichni si mysleli, že on jí mlátil a on od té doby neměl nějaký velký role, jo, ve filmech. Takže uběh nějaký čas a ona asi po dvou letech nebo po kdy napsala nějaký článek. To bylo, jak bylo v Americe strašná ta vlna toho MeToo a tý woke-ismu. A ona napsala článek, který přetisknul Washington Post, kde psala, že se stala obětí domácího násilí, ale že ta společnost chrání muže. Což je samozřejmě píčovina, protože on přišel o všechny svý role a ona začala být jako super hrdinka v nějakém filmu. Hele, a do toho ti skočím, ano. A zase pozitivní na tom, když to bylo negativní, bylo to, že on byl v tu chvíli tak levný, že si ho mohli dovolit na loňský karlovarský festival. Že jako host, jo, takže my jsme se to třeba těžili tady. Ale všechno zlý je k něčemu dobrý. Že? Tak, promiň. Rozhodně to dává jiný rozměr MeToo. To 100%. To je ten včerejší joke, jak jsme poslouchali Bella Bear v autě, viď? Co? To s tím Coco Chanel.
Jo, to bylo dobrý. Tyba, to, no to já jsem to pak doposlouchal. Já ten... to nedokážu zreprodukovat ten vtip. Já taky ne, ale no. ten se napěl to dobrý. Nevadí, zůstaňme u Johnnyho Deppa. Každopádně Johnny, hele, Johnny samozřejmě nelenil, už ho to asi nesralo, že ona prostě x let po tom, co se teda domluvili, že to je všechno uzavřený, on jí zaplatil prachy a už doufal, že se o tom nebude mluvit. Hmm. A třeba časem za pár let dostane nějakou větší roli zase, že na to lidi zapomenou. A ona vlastně vytáhla takovýhle článek, napsala tam, ona nenapsala jako napřímo, že jí mlátil, ale napsala, že 2 roky zpátky, přesně v tu dobu, kdy se s ním rozváděla a kdy jí vyfotili s tou modřinou, takže se stalo obětí domácího násilí, blablabla. A jeho už to asi nasralo a tak prostě jí zažaloval za pomluvu. A chtěl po ní asi 50 milionů dolarů už tého zisku z toho, že prostě neměl ty filmy. A teď byl ten soud, teď po nějakou dobu to asi trvalo, než prostě schromáždili všechny ty důkazy a takovýhle, než se připravil ten proces. A tuším, že z jeho popudu se to mělo streamovat, to je ten důvod, proč to bylo tak medializovaný, že? Protože oni to streamovali na internet. On to chtěl, no. Ale protože evidentně to prostě bylo to, že on jako chtěl říct ten svůj příběh z toho jeho pohledu a aby prostě to nebylo jednostranný, takže prostě, protože v tu dobu bylo to mýtu a teď tam bylo jako, že všichni najednou musí věřit těm ženským, že jo. A no prostě řekl ten svůj příběh, bylo to hrozně zábavný. Docela mě na tom překvapilo to, jak on mluví jako v soukromí, nebo jak, protože já jsem s ním potom na něj koukal i na nějakých rozhovorech a takhle a on jak mluvil v té soudní síni, tak jako pomalu, jak jako vážil slova a tak. Tak jako rozvážně, jo? No ne, on v té soudní síni jako mluvil jako pomalu, tak jako pomalejš, vážil ty slova. Aby rozumím. Tak jako rozumně, přemýšlel o tom, co říká, nemluvil rychle, mluvil pomalu. A v nějakých rozhovorech, když jsem ho pak poslouchal, kde mluvil v nějakých filmech nebo tak, tak on jako mluvil hodně podobně. Jo, možná, že nerozmýšlel tolik to, co řekne, ale mluvil jako pomalejš, tak jako docela nad tím mi přijde, že přemýšlí prostě to, co říká a tak. Nevím, jestli nemí utlumený nějakou trávu nebo něčím, jako když to dělá ty rozhovory, ale to mě na tom překvapilo, protože v těch filmech on je vždycky takovej, jo, že víš co, on dost možná jako v soukromí je introvert, ale v těch filmech hraje vždycky takový ty extroverty, ne? Prostě takový ty úplně šílený postavy prostě, a je to úplně jako jiný člověk, jako což jenom dokazuje, jak je to dobrý herec, on protože je on herec. Je schopný udělat úplně cokoliv. Jako. Blow, že jo, v Blow tam nehrál zrovna takovýho jako šílence, tam byl takový ten jako kliděs, ale byla to podle mě jeho nejlepší role. Tak jako Jack Sparrow je za mě třeba fantastický. Ty já měl radši možná, no to je jedno. Ale to jsou taky klasický filmy, já jsem koukal, když jsme byli malí, ty jako kámo, na Kapitána. Ale... Pařba a hruza v Las Vegas, nebo jak se to jmenuje? Fear and Loathing. K tomu mám dobrou historku, to jsem vám říkal ale u oběda, že já mám rád v Americe spisovatel, ten se jmenoval Hunter S. Thompson, to byl takový jako spisovatel, psal články do novin a tak, a když byl u Rogera Lance Armstrong, tak on mu vyprávěl, jak tenhle ten spisovatel, ten Hunter S. Thompson, jako psal ty svoje články. A on byl známý tím, že prostě hrozně fetoval, hrozně chlastal, měl rád prostitutky, takový to jídlo. A vždycky, když se tímhletím napral, začínal prostě někdy nevím, v 10 ráno, tak asi měl ten svůj protokol asi až do 3 do rána, kde to střídal kokain, pornografii, prostitutky. To je na internetu, všechno, tam je to rozepsané. On to tam hezky popisoval. Protokol jak Andrew Huberman. To byl Hunterův protokol. A místo treonátu a chyženinu, vole, měl kokain, vole, na spánek, vole. A pak si sednul a napsal vždycky nějaký jako dílo. A oni byli dobrý kamarádi s tím Johnny Deppem a já jsem ho tehdy přesně vnímal přes filmy, jako asi vy. Ale on tam pak povídal o tom, že jak byli dobrý kamarádi a natáčeli spolu ten no, protože Fear and Loathing. Hunter S. Thompson napsal Fear and Loathing. Fear and Loathing. A oni byli Las Vegas. A on nějak proběhlo někde video, že on, když se ho ptali, co by chtěl, tak mu řekli, že by chtěl spopelnit, až zemře, a aby ho vystřelili do vesmíru. Kanónem. No a Johnny Depp mu sestrojil kanón, dal ho dovnitř a má ho nechal vystřelit. Jako to už řekne jako o tom přátelství hodně, ty varu, když no, jako proto to člověka to byl pohřeb za 5 milionů dolarů, takže to a, asi je to, a když to je... vygooglujete, vygoogluj, Johnny Depp, Canon, Hunter S. Thompson. Vypadá to hrozně pěkně, je tam taková jako pěst červená, jsem to teďka ještě vyhledával, jestli to tam opravdu někde... Jako, já jenom
Kanon. Já nevím, jestli můžu, já jsem to taky sledoval. Hunter, jako ty highlighty, Hunter to se stříhalo, jako jak on vypovídal, co říkal, jako mi připadalo, že tam hrál další roli, ale hrál fantastickou. A co moje terka nechápala, tak nechápala prostě jako co on na té Ember viděl, nebo jako co tam bylo, jo. Koukněte, to je ten kanon, ty vole. Nekecej, tady toto. No, oni to tam, oni tam pak ukazovali, že ono to bylo hrozně nějak těžký sestrojit, proto to stálo ty prachy, víš. Že to, ne, že to nebylo úplně nějaký obyčejný. Tady to stálo 3 míče, no. Ok, hele, a moje terka nechápala, jako co on na ní viděl. Hele, já mám dojem, že jako ještě když on nějak chodili spolu, tak mu brousil mask, ne? Tam byla jako nějaká aféra. James Franco. No, Musk prý taky. A Musk prý i taky brousil. Musk taky, ale i James. Hele, a tak já říkám. Má už asi 9 dětí nebo kolik, ty vole? Ne, prý 10. Musk měl 10. On měl 10 dětí. 7 má, myslím. Ne, 10, bez prdele. Fakt. Teďko naposled vyšlo najevo, že on schodil s nějakou tu zpěvačkou, ne? A se kterou měl to dítě, jak má to jméno, to jo, podle XY toho něco, vole. A teď s ním měl prý 2. dítě a v tu dobu, těsně předtím, než se jim narodilo to první, tak asi měsíc předtím se narodili 2 dvojčata, který měl s nějakou holčinou, která dělala mu ředitelku ve SpaceX. Ne, mně se na tom líbí to, že vlastně jak je takový to levicovější hnutí, který říká, jako nemáme mít tady děti, protože nevíme, jak ta budoucnost bude vypadat. Tak Elon Musk na to sere, už má asi 10 dětí. Jo, jo. Hele, on jich měl jich 10 a jednomu zemřelo po narození. Já se vrátím k té Ember a mě terka říká, jako co na ní viděl, když měl nádhernou manželku, prostě s ní se rozešel a říkám, hele, tak já nevím, tak tam každé ráno začínalo, já nevím, čertovým kolečkem nebo lízáním prdele nebo něčím takovým prostě. Nebo jestli prostě dotáhla, protože ona, myslím, měla ráda i holky, tak jestli dotáhla nějakou kámošku, stěsla mu tác, tam nasekanou dobrotu a řekla, tak pojď, tady je snídaně, tak ho asi jako utáhla takto za kokota, nebo já nevím. A prý to ale nebylo jako poprvé, já nevím, o čem tam pak jako spekulovali. Ale ona měla fotografku, ona s ní chodila. A tam sama říkala, že to, že jako mlátila něco takového. Kdo koho? No, Ember. Ne, ona měla předtím snad manželku. No, jako, fotografku, byla lesba, fotografku. No. A nebo byla, nebo já nevím. Ale na která na ní zavolala policii za to, že jí Ember mlátí. A snad měla i jako proti ní ona restraining order. Jako, jo, okay. Že Ember jí mlátí. Celý to bylo podezřelý, celý to smrdělo. Tady je. No. Co jsem pochopil, tak prostě ona je taková jako taková zlatokopka a takže jsi jako záměrně. Tým Johnny. Já jsem tým Johnny, ale když si jako dokoliv si pustí na YouTube ty highlighty, tak je to prostě neskutečné. Já jsem to sledoval od začátku, samozřejmě já jsem vůbec na začátku nevěděl, ne? Ale krále, tohle to je Ember a tohle to je ta jí, co bývala. Pokročili jsme. Okay. Ale já jsem jako nebyl tým Johnny od začátku, já jsem s tím jako byl ambivalentní, já jsem nevěděl, kdo co udělal, nebo jak mě to nezajímalo. Jo, ale jak začal ten proces a jak on tam byl a jak on tam mluvil, tak jsem říkal, to je zajímavé, jak jsem si na to kliknul. Si to pouštím, on tam mluví opět, to byl on je fakt jako vypravěč, jako on je fakt storyteller. A kdy o tom natočí film? Ty vole, kdo to už ho bude myslím, že natočili. Jeho? No. To už natočili. Co natočili? No ten film? Jo, no tak je to na YouTube. No. Je to na YouTube. Ne, jako bylo to fakt super, no. Jako zajímavý, spousta hlášek, jo, prostě mega pine. Takže mega pine, my dog step on a bee. Hele. Lavě, teďka neberte mikrák, ani ty vitamíny, jenom prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. Jasný, tak jo, ale akce. Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat, anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty 2 tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškerý podcastový platformy Lavě na mě. Veškerý podcastové platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vošklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Lavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Skvělý, dobrý. Jo, nebo ještě něco? Martí tam.